Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak vypnout uzamčení aplikace, pokud jste si na dané aplikaci nastavili, že při jejím otevření po vás bude vyžadováno Face ID, případně bezpečnostní kód od vašeho iPhoneu. Takže pokud toto uzamčení chcete vypnout, tak klikneme a podržíme prstem na dané aplikaci, kterou jste si takto uzamčili. Tímto se nám zobrazí podmenu dané aplikace a zde klikneme na poslední možnost. Následně je po nás vyžadován bezpečnostní kód, případně Face ID od našeho iPhoneu, takže tento bezpečnostní kód zadáme a tímto je vše hotovo a uzamčení aplikace je nyní zrušeno, takže aplikaci nyní můžete otevřít a už po vás nebude vyžadován bezpečnostní kód. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení a já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.